Zatímco se tady prodírám houštinama směrem k tomu opuštěnému mlýnu, kam se už dlouho chystám, tak mě napadlo několik myšlenek právě o tom světle, které sem proniká teď zpoza stromů, které, co by fyzikální veličina, je světlem slunečním, ale evokuje ve mně myšlenku na prvotní vykřesané světlo. Vykřesané světlo, světlo vědomí. A na to, jak staří Lučanové, staří Keltové a Slované, dávní Áriové, viděli toto světlo a problém dobra a zla, který je s ním do značné míry spojen. Takže hned co se tady proderu těma houštinama, tak bych na to téma dneska rád pohovořil. Namo, všichni vás zdravím, lidi. V projnách tohohle starého mlýna, kde tedy nevím, jestli straší, ale dneska tady každopádně budu strašit já. A chtěl jsem se s váma podělit o několik myšlenek, které mě teď napadly cestou sem. Tak dřív, než mě sežerou komáři a než padne tma a já rozdělám oheň, abych mohl tady přespat a zjistit, jak se to s tím strašením má, chci se s váma podělit tedy o několik takových myšlenek. Já jsem se tady prodíral těma křovinama okolo, protože taková zvířecí stezka, která tady vede, je dost zarostlá a je po deštích, takže je tady spousta komárů. Uvědomil jsem si, že spousta lidí, zejména v dnešní době, přemýšlí v konceptech dobra a zla. No a tak mě napadlo, že bych s váma podělil o takový pohled starých Lučanů, jak oni se na to dívali, jak se na to dívali lidi, kteří žili v té keltoslovanské kultuře, naši předkové, jaký měli názor, ještě tedy než přišlo křesťanství a všechny nás spasilo. Většinou, když přemýšlíme o dobru a zlu, máme takovou představu, že to zlo je v opozici k dobru. Zastáváme takový postoj duality. Je dobro a zlo. Tak tohle vysvětlení možná funguje v materialistické vědě a ve společnosti, kde se o takových věcech až příliš moc nepřemýšlí, anebo velice rychle a povrchně. A nebo ve společnosti, která je nějakým způsobem manipulována, aby takto přemýšlela. Jestli je totiž v tomto konceptu, v tomto paradigmatu, chceme zastávat pozici dobra, nemáme šanci, protože si představujeme dobro v opozici a tudíž i dobro je vlastně neúplné. Lučané, tak jak tomu já rozumím, se na ten problém dívali úplně jinak. To, co je důležité, je uvědomit si, že vesmír, tedy všeho mír, vše, co existuje, je úplné a tedy jaksi zlo musí být součástí toho úplného. Nebo jinak, to, co si vždycky představujeme jako dobro, v opozici ke zlu, musí jaksi obsahovat i onen prvek zla, tedy negativní. Jestliže si teda symbolicky představíme, že no zlo je negativno, se symbolem mínus a to dobro je tedy pozitivno jako symbol plus.
Ale to, co je pro nás důležité a to, co staří Lučané vždycky vnímali, je onen celek. To znamená, je to onen kříž, ono plus v kruhu. To, co všechny kultury vždy tento symbol označovali jako sluneční kotouč. A to je zase vysvětlení velice materialistické, materialistická věda a věda o historii to vysvětluje jako uctívání slunce. Ale musíme si uvědomit, že slunce je také symbol. Je symbol světla. Je to tedy materiální zobrazení nebo materiální symbolika světla ve smyslu světla na všech úrovních. Nejenom fyzikálního úkazu, ale také duchovního, duševního. Kříž je předkřesťanská symbolika, kterou si křesťani, jako ostatně všechno, anebo diplomaticky řečeno většinu věcí, pouze přivlastnili a upravili k obrazu svému. To dávná symbolika zobrazuje duchovní světlo, podstatu všeho. Tedy i onen keltský kříž, jak ho známe, je symbolem tohoto světla, který staří Slované nazývali bága. A které toto slovo později evoluovalo do slova Bůh. Jestliže si tedy představíme onen kříž jako symbol pozitivního, tedy světla, a odstraníme onu část vertikální, zbyde nám symbol pro negativní, tedy mínus. Ale to mínus je neustále obsaženo i v tom kříži. A proto, abychom to pochopili, musíme mít ještě jaksi ten třetí prvek, a to je ten kruh. To je vědomí celistvosti. Z tohohle pohledu staří Lučanové vnímali dobro jako znalost úplnosti. Nelze porozumět dobru jednoduše tím, že se postavíme do opozice ke zlu, protože ona opozice zla je v podstatě také zlo. Každá část jenom té úplnosti je logicky neúplná a tudíž se jaksi sama sebe vyjímá. A zde potom vzniká například ta sebestřednost, egoismus. A egoismus je základem pro prakticky všechno, co se děje špatně na tomhle světě. Tak to jenom tak v krátkosti jsem se s váma chtěl podělit o to, jakým způsobem Lučanové vnímali problém dobra a zla. Jednoduše dobro v opozici ke zlu není skutečným dobrem. Jestliže to tomu takto rozumíme, jestliže vnímáme dobro jako opozici zla, jestliže vnímáme Krista jako úplné opozici k antikristu, k ďáblu, budu-li užívat křesťanskou terminologii, nezbytně se dopouštíme páchání dobra. Zastáváme tu svoji pravdu, kterou pak vnucujeme ostatním. Ale v čem je potom praktický rozdíl od zla, které zastává svoji pravdu a vnucuje ji ostatním? Možná, že to je takový malý bod k meditaci, přemýšlení nad tím. A mě osobně hodně pomohl právě ten symbol kříže, toho keltského kříže. Takže já kdysi ještě, když za mých mladých let, jsem si takový kříž namaloval na dřevěnou desku. Pěkně jsem si vybarvil, tuším, že v zelené barvě, přesně tak, jak to měli staří druidové, elfové. A snažil jsem se vždycky uvědomit v tomto symbolu, že ono dobro je porozumění jaksi objektivní situaci a ne v prosazování své pravdy a svého dobra.
Možná, že to by mohlo být takovým námětem k zamyšlení v současné situaci. A snad by vám to mohlo i pomoci. Tak, kamarádi, je hrozný dusno, jsem kompletně promočený. Myslím si, že ta noc bude krušná, protože ve vlhkým spát to není ono. Komáři mě žerou, jak to jen jde. Takže já se pro dnešek s váma loučím a držte mi palce. Jestli vás to krátké zamyšlení nějak inspiroval, motivoval k něčemu, nebo máte nějaké další myšlenky, nebo něco, čím byste možná chtěli mě obohatit, nebo v čem byste chtěli trošku podiskutovat a nesouhlasíte se mnou, napište do komentářů, já budu moc rád. A teď už teda jdu, protože hmyz je hladový. Takže ať vás moudrost a síla provázejí, přátelé, a zase těším se v příštím videu. Mějte se moc krásně. Tady bude dneska moje tábořiště. Místo není tak vlhký. Je tady zeď, takže trošku budu chráněný. Tam, co nevidíte, tak tam je taková skála a křoviny, takže myslím si, že i kdyby byl vítr a náhodou zase sprchlo, tak to dneska bude v pohodě. Uvidíme. Jenom tak nalehko v tričku. Je to zajímavá zkušenost zase. Tak, takhle vypadá starý, rozvalený mlýn. Kdysi něčí domov. No a pro dnešní noc to bude domovem mým.